Koukej, to dá pět nic. 330, ty vole. Jsem dal třikrát. No? Na jsme to opakovali. Ne, určitě. Ale taky to, já vím, kdy mám končit. Ale tu mi si to dá. Tak, pojď. Takže dáme tady 120 a 60 hned potom jednoručku, jo? Kdo jí dá trhem? Všechno? Trhem, dáš si trhem? Ale já trhem nic. Jdu tomu rameru. Jo, vlastně, ty to říkal, že vyhrál jste si normálně. Bylo tě, já jsem to podělil. Nebo? Nebo? Ne, pojď do toho, dělej. Ne? Ať to myslím sám. Dělej, ale. No tady začít. Pojď. Pěkně. No, dělej. Hezky. Pojď, taky hezky. Ty krásná bomba. Tada! Tada! Au! Tada! Tak se to pěkně nemačká, ale spolu dalo všecko. Jsem neviděl. Kolik to dáváš, 90? Jo? Dám. To teď kolik je 120, to mi pěkně rozpůl, že ho vole. To nám je 140, no. No vlastně. A 60 necháme v lotech významně. A to? Univerzální sportovec. Univerzální vojak. Jednou ještě posílali v závodě o hodní polohu. Tady Michaj to nějaké
takhle rychle. Jo, jo. Hodně, hodně. Martina, tu 60 samozřejmě náhodou musíš. Ale to zkoušku jaký jde? Já jdám. Jo? 40. Ne, to nemám. Nebo kolik. Kolik to dáš? Kolik to dáš? 40. Zase potřebuji na celé 1 minuty. No jo. Ale jako není to tak hrozný, ale... Ten pekáč můžeš vyholit. Co? Můžeš si vyholit pekáč pěkně. Proč? Co? To není zase tak hrozný. To nemá zase moc tolik jako proteinů. To je to samý fyzik. Jo, 140 kilo. Ty mi potom všem ještě, ty ty ho mi možná šel? Jo. Maslo. Co říkáš? O, ty jsem byl docela vysoko, já jsem vyskočil ze spoda, ale... Chváči. Že bychom mohli tady skákat jako ty nysvané na druhou jako opice. Víš? To je taky, jakože... Nebo tady to. Tady to je taky dobrý. Musíš Prvou, potřeba.
nejdřív opička. Ale už teď jsem se rozhodl maximál. Já bych radši už to no, jo, já půjdu. Já to nechci říct. Já seš. No díky jenom moc. Pojď. Ty vole! Ale mám natočený, jak to předtím dal. Fakt? Jo. Aha, ještě masno. Ale bez masno. A bez bandáž. Já jsem to dal. Ty krásu, malem tam byl. A když vyskočím na jeho, tak jde. Jo. Jsou udělal tohle představu. Co? Ustále cíčka tohle to, no. Hele, kdo to zajde rychlejš tam zpátky, jo? Vyhrávám, jo. Jo. No, pak pár. Co takhle, ne? Nebo takhle? Vůbec jsme hlasili, tak jasně pěn, tady jsem lepší, no. Co mi střená? Co je se? Dáš? Už bude štít. Tak jo, tak já chci. Bude štít, jo. No, to je jak doma, ty vole. On tak... Takže já si myslím, že dneska trénink ty vole byl jako na suprový úrovni. Zase opět padaly do sobáčky. Každému. Úplně všechno. Úplně každému to tady padalo. Jako klánovi se fakt můžeme doporučit ty vole tady. Úplně všechno. Pro každého. Určitě, určitě. Může tady být powerlifter, crossfiták, vole, kulturista. To si nějaký tam. Si může teda i box. I ten strongman, že jo? I strongman, jo, strongman, čo. Takže, kuny, paráda. Díky, trénink. Já tež, určitě se sejdeme třeba u něj zase, nebo tady někde, to je jedno. A Ludvík taky, tyho, paráda. Martinka, tak se nechce bavit. A zdárek! Double grind the mind.